Ahoj z mokrýho lesa. Dobrý ráno. Pavel přetáhnul a vytahuje ze svahu. Vždycky to někde nechá, já mu to budu manipulovat. Tohle to jsem tady mrskal včera. Zase vohnouty a sušiny, takže je to takový naplácaný. Musím mu asistovat, no. Akorát, že tadyhle je takový blbej pařez. To jsem měl vlastně jediný věšák. Jinak se mi je taky povedlo schodit. To dá na voto, čas snad mu půjde. On tam tlačí, on je hodně vohlej, veď? Hele. To jsem ani nečekal, že to takhle vyskočí. Bude. Už jsem myslel, že tam bude... Dobře, já tě ho hned odvětvím. To asi až na skládku nepotáhne, protože by to tam stejně muselo rovnat vyvážečkou, takže někde si udělá haldy. Povolilo, už to asi začne krapet matlat.
Tak začínám takhle všechny od prdele najednou. Mohl bych postupně, ale já nevím, jestli si to tady Pavel nebude třeba ještě někam postrkovat radlicí a nekrouškoval jsem si to. Ono v tomhle počasí se to potom zahnojí a akorát bych víckrát brousil. Žádný chvátání, ono to za den taky nevyrostlo. Aspoň, že to má nakrátko. Já se tam pak půjdu podívat, jestli nebude potřeba něco zase přeříznout. Akorát to ostružení, to je věc, viď? Chceš jí zkrátit? Ne, já jí vemu jinou. Dobře. Tak, zaber. To začínal teď tím hodně dobrým. Teď mám ještě větší svah a větší bordel. Tak on navíjá akorát či dál.
Horší a horší, veď? No. Dáme tím půjdou tam někam, ne? Takže tam někam, byť. No, když budeš štít tam, tak tam je cesta taky, anebo ti je rozpůlím, jak budeš štít. Ne, tam to vemu. Dobře. Koukám, že ti ty ostružiny už otočily bekovku na ruby. Budeš přibírat tady? Máme. No, tyhle ty už jsem uměl nechat v celku, ale tadyhle říkal, že couvne, no. Taky na mě musí někdy zavrčet. Ale nevrčí. Pavel si dělá plac. Jenom musíme uklízet po sobě nějaký trochu. Jo, hezky uklízíš. To si vem do kamen domů. Na další den přepřáhnul a vyváží. On to má přehozený rychlejc než já řetěz na pile. Ostružina pod oko někde. To je dost nejbordel. Jo. Čepici otrhanou. Musíš to dát do náhrad. Ne, možná, že tady na ty dva ještě došáhne, ale... Tak, tohle bylo tak nějak poslední, co jsem mu rozřezával a tamhle z druhé strany za cestou už mu to nechávám celý. Tam je to krapec z kopce, těch ostružin je tam ještě víc, lísek taky. On se udělá o nějaký kubík míň, ale ta práce jiná. Tak dobrý, teď už pojede, teď už by tady zbytečně popojížděl. Tak, něco už na skládce máme. To je to ještě plno po lese. Zatím nevozeji. To už je manipulák. Přebírat, no.
Dobrý, já jdu pokračovat. Tak jsem myslel, že ještě vyjedu nádrž, ale prdím na to. Ono je to tady podmáčený. A pěkně se rozfoukalo. Teď je to zrovna ještě mírný. Padla. Za to mi to nestojí. Ty vole. Mažu odsaď, tam nemám kocourka. A další den zase s navijákem. Tohle to mi Pavel přitáhl, to jsou vohnouti a sušiny, co bylo přímo u cesty. Ale rukavičky si zapomněl, no jo. On jak na ně není zvyklej, to se dějím, že je nosí. Tak vytahuje si to takhle na frajplac a stejně to potom bude muset ještě dorovnat. Tadyhle schovám za strom. Tadyhle, aby mě nevzali vrchy přes lejtka. Je to docela čistý, takže na pile mám řetěz starší, ale klasický hranáč. Občas to políznu, že chodím mezi tím i třeba kácet nebo ještě do vody etovovat. Co si bude nechávat zase v lese na cestě, aby to neměl moc daleko, a veme to vyvážečkou. Se netrefil. On to nechce porejpat. Radši to nazdvedne, než aby to hrnul. Tady cesta pěkná, tak na co to huntovat. Už tohle už je to, to už je za cestou té doby. Tak dobrý, já jdu pro pilu, jdu pokračovat. Tyhle trojky si odhrne nebo je odhodím. Ale on to tam ještě drsne. Tohle navalí a u cesty bychom to měli mít poražený. Potom je ještě akorát
pár vohlejch směrem k chatám. Vás budeme dělat někdy jindy, ty jsou taky přes cestu. Až to navalí, tak vemu tamhle jeden vohlej a sloup. Ten sloup asi hodím dolů. Tam si natáhne jenom lano a vytáhne to. Ale až tohle to rozmanipuluju. Tohle si zatím dorazí. Co už tady je?